Děkuji, pane místopředsedové. Pane místopředsedo, pane ministře, dobrý den. No, já tady jsem k vašemu překvapení, tady zrovna hovořím, protože to není moje téma, ale teďka pochopíte, proč tady jsem a proč mám pozměňovací návrh a předpokládám, že potom k němu z toho odborného hlediska pohledu toho zbrojního, nevím, jak to říct, průmyslu, se k tomu vyjádří členové bezpečnostního výboru. Já tady budu hovořit o bankovní diskriminaci. Jo, o bankovní diskriminaci, což je naopak moje téma. Navazuje to, prosím, pěkně v rámci konzistentnosti k něčemu, co máme v jiném tisku, a to se týká kryptoměn a toho, že banky vypovídají smlouvy podnikatelům, kteří podnikají v kryptoměnách. To řešíme v jiném zákoně, je tam i pozměňovací návrh, který jde napříč politickým spektrem. A já jsem byl tady osloven svými kolegy z bezpečnostního výboru, abych se ujal této problematiky, která vlastně je v bledě modrém i v tomto. Já jsem o tom telefonoval i jednou s paní ministryní obrany. Cílem, a docela by mě zajímal ten pohled na to, jakým způsobem se s tím popasovat do budoucna. Cílem je zajistit rovný přístup k bankovním službám. Ještě jednou, jo? Cílem toho pozměňovacího návrhu je zajistit rovný přístup k bankovním službám. A teď to budu číst, protože nejsem na to právě odborník. Pro držitele zbrojního oprávnění, zbrojních licencí, muničních oprávnění, muničních licencí, povolení obchodu s vojenským materiálem, subjektů nakládajících s bezpečnostním materiálem, provozovatelů střelnic anebo jiných subjektů oprávněných vykonávat činnosti se vztahem k zajištění obrany nebo bezpečnosti země. O co jde? Jde o to, že i v této oblasti se stalo, a mám pocit, že to zažil každý z nás, my jsme pepky, tak politicky exponované osoby pro diváky. A my tam v těch bankách vždycky vypisujeme, jestli podnikáme, ale to si mám pocit, že tohle to vyplňují i nepepky teda, jo, i obyčejní klienti. Jestli podnikáme v oblasti sex businessu, hazardu a jestli obchodujeme se zbraněma, jo, tyhle ty tři věci. Což jakoby rozumím směrem k normální veřejnosti nebo k nám jako k politicky exponovaným osobám. Ale nerozumím tomu v momentě, kdy tenhle ten problematický přístup části bankovního sektoru jde v době, kdy my se tady bavíme o obrany schopnosti České republiky, kde se tady bavíme v souvislosti s válkou Ruské federace proti Ukrajině se snahou nějakým způsobem tomu odolat, tak pak se naráží na to, že tyhle ty firmy mají horší přístup k těm bankovním službám, jsou jim vypovídány smlouvy, nemohou získat úvěry a obecně tudíž jakoby vlastně to jde úplně proti logice, já to nechápu, jo, proti logice té věci. Já tady teďka budu mluvit za tu polovinu té problematiky, to jsou ty bankovní služby. Já doufám, že mě doplní kolegové, kteří jsou z bezpečnostního výboru, případně pan ministr, jestli tu zkušenost má také. Z té druhé strany, já si prostě myslím, že banky by v tomto případě neměly rozhodovat o tom, vlastně v kterém oboru ta firma podniká a podle toho určovat, jestli tedy jí poskytne ty služby či nikoliv. A to dvojna, a to ze dvou důvodů, tady řeknu. První, že my jsme vlastně nuceni tím systémem ty bankovní služby mít. To prostě není možné, aby tady vznikly obchodní vazby a vztahy, že by se ty peníze předávaly v hotovosti. Zkuste si tady říct, že zrušíte účet, aby vám jako poslanci dali plat v hotovosti. Tak už samozřejmě budete v té chvíli budete podezřelí. To znamená, my jsme systémem i omezováním práce s hotovostí, to přece dobře víte, jsme nuceni využívat bankovní služby, tudíž ale zároveň prostě není možné, aby potom tyhle ty subjekty nebyly v tomhle tom případě nuceny dodržovat některé základní podmínky. To je první důvod. Ten druhý důvod je, že my tady neustále poslední dva roky se bavíme o obraně, o zbraních, o prioritách, o naplňování 2% rozpočtu pro obranu a pro ministerstvo obrany. A pak tady ty firmy narážejí, jak já jsem navnímal a pochopil, jak jsem byl osloven na to, že prostě
nedostanou úvěr. No tak to jsme v začarovaném, to jsme v začarovaném kruhu. Podle těch informací, co mám já, tak díky především aktivitám ministerstva obrany se podařilo částečně to narovnat u těch velkých zbrojních společností, ale jak jsem pochopil, v tom středním a malém podnikání dál přetrvávají ty problémy týkající se právě těch bankovních služeb. To znamená, já tyhle ty bankovní praktiky, které ve svém důsledku tedy podrývají tu bezpečnost a obranyschopnost České republiky, tak navrhuju, aby byly podchyceny tedy legislativně, což je právě činěno tímhle tím pozměňovacím návrhem, kde jsou ještě podepsáni za mnou moji kolegové právě z bezpečnostního výboru, jako Hubert Lang, Jiří Mašek, jestli si vzpomínám, a teďka nevím, teď mi vypadly ty jména, já se pak asi přihlásím k tomu číslu, tak vám to řeknu úplně přesně. Pokud jde o tu textaci, tak je to koncipováno jako ohrožovací delikt. To znamená, ten ohrožovací delikt je zásadní v tom, že v té praxi, a to jsem si také zjišťoval, nedochází často přímo, jako že by šlo o výslovně, že by někdo z té banky řekl, někdy ano, ale většinou ne, že jde o to, že tam jde o nějaké zbrojní oprávnění, licence a podobně, a to je ten důvod toho odmítnutí, ale v dlouhodobých vztazích mezi těmi firmami a těmi bankéři to oni jim dají jako opravdový důvod v nějakém důvěrném hovoru mimo ten systém. Konec konců, když vám banka odmítne poskytnout úvěr, tak nemusí říct ten důvod. Samotné zavedení konkrétních pravidel zakazující bankovní diskriminaci, takhle bych to nazval, vedoucí ve svém důsledku k podrývání bezpečnosti a obrany schopnosti České republiky, by nebylo účinné, pokud by na ní nenavazovalo jejich vymáhání. Já to tam mám řešené pokutou. Takže tolik bankovní diskriminace a jak říkám, to téma se nám tady vrací, budeme ho probírat za několik dní u kryptoměn, kde ta shoda je napříč. Já bych byl docela rád, kdyby i v tomhle tom jsme se shodli a napříč to nějakým způsobem schválili, anebo kdyby mi pan ministr třeba řekl, že to je celé blbě a že to se bude řešit nějakým jiným způsobem, já s tím nemám problém. Já za sebe hovořím o těch 50%, které se týkají toho bankovnictví, nikoliv o těch 50% toho, co vlastně vyřešíte ve zbytku toho zákona. Na to já opravdu expert nejsem a na to se ani hrát nebudu. Já vám děkuju za pozornost.